soubor, který samozřejmě nechybí žádné z kategorií na pardubické ringly, který je neméně známý a určitě neméně výkonný, takže velká konkurence. No a který o sobě říká, že tady není jenom parta tanečníků, ale že je také parta přátel, která si občas leze na nervy. Ale je tam důležité to, že se přesto mají rádi, je to vidět na tom parketu, ano. Tak, startovní číslo 60, choreografie Jakuba Žáka, Kalypso Praha a jejich Bako per Bako.